Děkuji za slovo, paní místopředsedkyně. Vážené kolegyně, vážení kolegové, vážená vládo, návrh státního rozpočtu na rok 2012 je postaven na určitých parametrech a i pokud budou tyto parametry naplněny, je rozpočet v duchu vládního prohlášení postaven na filozofii další destrukce veřejných služeb prostřednictvím privatizace. To znamená, že rozpočet neskytá záruku ani pouhého udržení rozsahu a kvality veřejných služeb. Aktuální ekonomická data naznačují, že lze reálně očekávat, že parametry, na kterých je státní rozpočet na rok 2012 postaven, nebudou naplněny. V tom případě se obávám, že jak v roce 2012, tak i v dalších letech se hlavním nástrojem politiky vlády stanou redukce na výdajové straně rozpočtu. Reálně tedy hrozí, že rozpočtové schodky v oblasti platů, sociální politika a politiky zaměstnanosti nejenže nebudou v roce 2012 naplněny, ale naopak budou pokračovat i jejich redukce. Je potřeba ponechat počet zaměstnanců ve veřejných službách a správě na úrovni roku 2011. Další snižování počtu zaměstnanců o více než 6 tisíc by ohrozilo rozsah a kvalitu veřejných služeb a správy. Jsem přesvědčen, že v důsledku tohoto kroku dojde k rozvratu služeb financovaných z veřejných zdrojů a připraví se tak další prostor pro jejich privatizaci. V zásadě nelze souhlasit s navrhovaným snížením objemu finančních prostředků na platy zaměstnanců veřejných služeb a správy. Jak vyplývá z poletních údajů o vývoji platů, dochází již v letošním roce u většiny zaměstnanců k razantnímu snižování příjmu a proto je další snižování z hlediska kvalifikační úrovně zaměstnanců plnění rozsahu a složitosti práce absolutně nepřijatelné. Neustále snižování platů již dnes vzhledem k jejich nízké úrovni významně snižuje motivační funkci platu a vyvolává sociální napětí. Kvalita i rozsah veřejných služeb jako významného segmentu životní úrovně obyvatelstva je politikou této vlády systematicky destruována, což je nepřijatelné. Z předloženého návrhu usnesení vlády k návrhu zákona o státním rozpočtu navíc vyplývá, že ministr financí bude nadále zmocněn upravovat v průběhu roku 2012 počty zaměstnanců a objemy prostředků na platy ve všech rezortech. Toto zmocnění prohlubuje obavy, že v průběhu roku 2012 dojde k dalšímu snižování rozsahu a kvality služeb v rezortech, za něž nese ústavní odpovědnost celá vláda. Je potřeba důkladně protestovat proti pokračujícímu rozvratu veřejných služeb a správy a požadovat v návrhu státního rozpočtu pro rok 2012 zachovat stávající počet zaměstnanců a současně navýšit objem prostředků na platy, a to minimálně v rozsahu, který bude garantovat kompenzaci propadu platů v roce 2011 a pokrytí nárůstu spotřebitelských cen v roce 2012. Návrh státního rozpočtu je zpracován odlišně od předchozích let, a proto je náročné adekvátně porovnat jednotlivé položky státního rozpočtu v meziročním srovnání. Navíc řada zákonů s jejíž účinností návrh státního rozpočtu počítá, například zákony o sociální reformě, jsou zatím v legislativním procesu. Zásadním problémem však je, že pravicové vlády systematicky vyprazdňují sociální systémy, ale když se podíváme na návrh rozpočtu na rok 2012, tak objem prostředků na sociální transfery ve srovnání s rokem 2011 opticky roste. V globálu v jednotlivých oblastech. Na první pohled, hlavně pro veřejnost a média, to může vypadat, že vláda myslí na své občany, počítá s valorizací životního minima a důchodu a dokonce meziročně zvyšuje objemy na sociální transfery, kromě nemocenského. Pokud však analyzujeme předložený návrh rozpočtu v kontextu změn sociálních zákonů, které jsou v poslanecké sněmovně, je nutné si položit otázku, do jaké míry jsou předložené veličiny opřené o realitu, a do jaké míry mají spíše zaretušovat skutečné záměry vlády. Od 1. ledna 2012 vstoupí v účinnost další etapa sociální reformy a podle důvodových zpráv k příslušným zákonům jedním z hlavních cílů této etapy reformy je další snížení sociálních výdajů. Z návrhu rozpočtu to ale nevyplývá. Naopak v roce 2012 ve srovnání s očekávanou skutečností roku 2011 by podle předloženého návrhu měly například výdaje na podpory nezaměstnanosti přes předpokládaný pokles nezaměstnanosti procentního o 0,5% bodu a další zpřísňování podmínek pro jejich výplatu vzrůst o 1,3 miliardy, respektive o 1,8%. Mám za to,
Žijete o hru čísel, obávám se, že po realizaci nových redukcí, které nyní projednává parlament České republiky, bude vláda v návrhu rozpočtu pro rok 2013 pouze suše konstatovat, že výdaje na podporu v nezaměstnanosti, na státní sociální podporu, na dávky hmotné nouzi a na zdravotně postižené jsou nižší, než stanovil rozpočet pro rok 2012. Dalším a mnohem závažnějším problém však nastane v situaci, kdy nebudou naplněny parametry, na kterých je rozpočet postaven. V tomto případě by vláda nepochybně hledala řešení pouze ve snížení sociálních výdajů a výdajů na státní politiku zaměstnanosti. Navrhuji proto zásadně odmítnout pokračující destrukci sociálních systémů a pokud jde o hru čísel deklarovanou v návrhu státního rozpočtu na rok 2012, se tak domnívám, že cílem v případě očekávaných ekonomických výsledků je využít státní rozpočet na vylepšení obrazu vládní sociální politiky a vytvořit si skrytou finanční rezervu na úkor těch nejpotřebnějších. Značené náklady si vyžádá i zavedení nového způsobu výplaty sociálních dávek prostřednictvím karty sociálních systémů. Ministerstvo práce a sociálních věcí sice tvrdí, že náklady na zavedení karet budou uhrazeny v rámci běžných nákladů na výplatu dávek. Obávám se však, že tak rozsáhlý projekt, který má pokrýt všechny nepojistné dávky, to je státní sociální podporu, dávky v nezaměstnanosti, dávky hmotné nouze, příspěvky na péči a dávky zdravotně postiženým, si nutně vyžádá nemalé jak pořizovací, tak i provozní náklady. Je proto potřeba zastavit kroky, které vedou k úsporám na úkor sociálně potřebných a sestavit této oblasti rozpočet tak, aby reálně přispěl ke zlepšení situace sociálně ohrožených skupin obyvatelstva. Zabránil nárůstu chudoby a rozšiřování podmínek pro sociální vyloučení. Proto v navrhované podobě pro tento rozpočet nemohu hlasovat. Děkuji.